Dnešní jednání a hlasování o důvěře nové koaliční vládě, jakoby s ohledem na počty mandátů vládních stran ve sněmovně 118 ze 200, prý nemá valný význam. Výsledek je předem jistý. Detektivní agentury ABL, nebo jak to expresivně vyjádřil, výstižněji bych to opravdu sám nedokázal. Vrátím se však ještě k Řecku, už také proto, že jsem tam na přelomu července a srpna strávil krásných 14 dní dovolené. Po 5 let v Řecku v letech 2004 až 2009 vládla pravicová karamelisová vláda. Vláda řeckých socialistů již 10 měsíců uskutečňuje ozdravný program a daří se jí v tom. Bývalý premiér pravicové vlády Karamanlis si nyní cynicky užívá, jak mi rozčarovaní Řekové říkali, na francouzské riviéře a neprojevuje účinnou lítost nad tím, co se svou konzervativní stranou Nová demokracie natropil. Uskutečnění vládního prohlášení Nečasovy vlády může za 4 roky vést ke stejným důsledkům